Scientologická církev v České republice. Markus Kaleta je poslední dobou jeden z nejprobíranějších lidí na českém internetu a má obrovský vliv na masy lidí. Všichni řeší jeho špatnou hudbu nebo arrogantní nátoru, ale skoro nikdo se nezabývá tím, že je členem scientologického společenství. Ano, jsem scientologa, jsem na to kurva hrdý. A myslím si, že právě spíš tohle může být docela problém. Scientologie má totiž pověst náboženského kultu, který lidem vymývá mozky a tahá z nich peníze. No a protože už jsem viděl lidi, kteří se nechali namotat do nějaký sekty, nebo se nechali zmanipulovat nějakou naukou a tak dále, tak si myslím, že je dost důležitý na tohle poukázat. Protože Markus je člověk, který ovlivňuje možná až desítky tisíc lidí v naší republice. V každém případě tohle video nemá za cíl házet špínu na osobu Markuse Kalety, spíš chci jenom připomenout něco, co už na internetu dávno zapadlo. A zároveň taky nikdy není na škodu připomenout si, co je to scientologie a jaký vliv má v České republice. Scientologové totiž moc rádi zakládají různé poradenské firmy nebo kurzy, kde lidem pomáhají s marketingem, výživou nebo prostě čímkoliv, na co si vzpomenete. A potom některým určitým lidem, který se zdají být jako snadný cíl, tak jim tam v tom poradenství právě propašujou toho trojského koně v podobě scientologie. No a například když Markus už před vícero lety dělal ty svoje seberevolta tábory, tak už tam byl obviňován, že do lidí cpal scientologii a snažil se je naverbovat. Tohleto, ta snaha o prolínání seberevolty a scientologie je určitě jedna z těch velikánských chyb. A já mám potřebu se vůči tomu nějakým způsobem vyhradit, ohradit a říct vám, abyste byli pozorní, abyste si na to dávali pozor. Má to ale samozřejmě háček. Ono to na první pohled většinou vůbec není vidět. A většina scientologů, který mají podobný vliv, to o sobě na první dobu neříkají. Pravda, existují v Česku i lidi jako například Jiří Voráček, kteří scientologii aktivně a veřejně obhajují. Ale případ Markuse je trochu jiný. No, ale pojďme se nejdřív v krátkosti podívat na to, co to ta scientologie vlastně je. Scientologie byla založena Erlonem Hubbardem, což byl spisovatel sci-fi. Ten dokázal vytvořit celkem přesvědčivý náboženský kult, který v současné době následuje enormní počet lidí. No, scientologie především věří, že naše duše, naše já, zažilo už spoustu minulých životů a spoustu traumat. A to je podle nich vlastně důvodem mnoha našich duševních problémů, mnoha našich strastí. Kdykoliv máte nějaký duševní problém, nějaký blok nebo cokoliv, tak viníkem by měly být vaše minulé životy, nebo asi častěji vaše traumata, které jste si prožili vy sami. No a od toho je tady scientologie, která vás má těchto minulých zkušeností, tedy takzvaných engramů, v podstatě zbavit, nebo je spíše vyřešit. Což nechápejte mě špatně, samozřejmě to, že máte nějaký trauma z dětství, na který si nepamatujete, rozhodně ovlivňuje vaši psychiku a vaše bloky. Ale tady teďka nastává ten problém. Scientologie totiž vůbec není nějaký vědecký obor a dialektika, ze který scientologie vychází, rozhodně není žádný vědecký obor, není to nic, co by bylo uznávaný vědcema. Engrámů vás mají zbavit takzvaní auditoři, kteří vás vyslýchají a snaží se vás dovést k tomu, abyste si rozpomněli na tyto minulé zkušenosti a následně daný problém vyřešili. Je to v podstatě něco jako psychoterapie. Má to ovšem háček. Za tuto službu platíte celkem velký peníze. Toto náboženské společenství se z vás snaží vytáhnout co nejvíce obnosu, protože ono to opravdu stojí převážně na tom, že vy si furt platíte a platíte další a další sezení. A snažíte se v podstatě dostat do co nejvyššího levelu, řekněme. Za druhé, ti jejich auditoři nejsou žádní vyškolení psychoterapeuti. Nejsou to profesionálové. Auditora může dělat v podstatě kdokoliv, kdo dá scientologické církvi peníze a projde jejich kurzama. Což je problém, protože neprofesionální psychoterapie může pacientovi ve finále spíše ublížit a negativně ho poznamenat na celý život. A ano, chodí za nimi často lidi, co mají skutečně psychické problémy. A ti auditoři z nich potom tahají peníze a dávají jim nějaký v úvozovkách ezoterický rady, který nemají nic společného se skutečnou psychoterapií. Navíc celá scientologická metoda, tedy dianetika, byla již několikrát odmítnuta vědeckou komunitou. Například americká psychologická asociace už v roce 1950 vydala prohlášení, že tato metoda postrádá empirické důkazy a nazvala ji pseudovědeckou. Pro příklad, někteří členové této církve věří, že pomocí dianetiky dokážou v uvozovkách, a cituji, vyléčit homosexualitu. Což je v podstatě proti
všem našim vědeckým poznáním, proti biologii, proti psychologii, proti vole našim historickým zkušenostem, prostě je to proti všemu, co my známe. No a takovéhle šíleností je tam celá řada. No a za třetí, ve scientologické církvi se můžete setkat s manipulativními technikami a vymýváním mozku. No a slabomyslnější nebo důvěřiví lidé mohou tomuto kultu jednoduše propadnout a odevzdají jim všechny své peníze a důvěru. Samozřejmě nechci nutně tvrdit, že tohle je pravidlo každého scientologa nebo každého auditora, ale když jde o peníze, tak je logicky snaží být manipulátor. I tak ale věřím tomu, že i přes ty nekřesťanské ceny to některý z nich dělají opravdu morálně, nebo teda aspoň doufám. Jo, snažím se jich trochu zastávat, říkáte si, ale já to vždycky chci trošku usměrnit po tom, co to je moc dramatický, protože nechci, aby to znělo jako konec světa, nebo já nevím, ty vole. No a když jsme u té dramatičnosti, tak abychom měli takový příklad, za co jsou scientologové například obviňováni, tak se můžeme bavit například o proslulých scientologických nápravných táborech. Bývalí členové tohoto kultu uvádějí, že se do takzvaných nápravných táborů posílali neposlušní členové, kteří následně museli podstupovat složitý program, kdy byli nuceni do náročných fyzických prací, přičemž trpěli nedostatkem jídla a pití. Dále také nedostatkem soukromí a osobní svobody. No, zkrátka s nadsázkou řečeno takový malý koncentrační tábor. Je to místo uvěznění a ponížení. Uvnitř na sebe scientologové útočili slovně, ale také fyzicky, a to dokonce i pěstmi. Navzájem se zastrašovali, byli nuceni se plazit po kolenou nebo stát v odpadkových koších a přiznávat se k věcem, které nikdy neudělali. Nejhorší na tom však je, že na těchto táborech vás scientologové mohli mít až několik měsíců, nebo dokonce až několik let. A teďka trošku brzdíme, zase to usměrňuju. Tohle to, co vám říkám, jsou fakt extrémy a nelze to aplikovat na každého scientologa v každý zemi. I přesto ale scientologická církev je jedna a ta samá protkaná skupina. Oficiálně neexistuje nic jako umírnění scientologové a extremističtí scientologové. Je to furt jedno a to samé společenství. I když teda existují nějaký odnože, ale o těch se teďka vůbec nebavíme. Zároveň taky důležitý říct, jo, pokud využíváte těch jejich praktik, ty dianetiky, třeba já nevím, sami na sobě, tak to nutně neznamená, že jste scientologové, jo? Že jste členové církve nebo něco takového. Bohužel tohle podle všeho není rozhodně případ Markuse. V Česku se zatím nezdá, že by se tady podobný extrémy děly. A rozhodně by bylo hloupý tvrdit, že něco podobného dělá sám Markus, to rozhodně ne. Bohužel toho o nich moc nevíme, protože se jedná o uzavřenou komunitu. Co je ale u Markuse určitě morální potíž, je samotná podpora těchto lidí. Ať už podpora finanční nebo propagace. Podle slov jeho kamarádů dosáhl ve scientologii nejvyššího levelu, zvaného Clear. A zároveň byl za scientologii ve Spojených státech. Což by znamenalo, že Markus rozhodně není jenom člověk, co přečetl scientologickou knihu, ale už je to celkem významný člen scientologické církve a taky člověk, co se podílí na jejím rozvoji. Pravděpodobně asi nejvíc Markus začal mluvit o scientologii ve chvíli, kdy se to o něm začalo šířit na internetu a kdy on sám sebe tak nějak indoktrinoval. Otevřeně ho za to kritizoval například jeho kolega, rapér Elka. Na zahradě mluvíš klidem, a to s klidem děcka, který má tě kontroluje a to nejeden sekta. Se bere volta kempy, děláš z nich exkrement, zdříle sekty, co tam vyprávěj životní sentimenty. Jen proto, že hledaj další absolventy, pro nábor, ve kterém z nich dělaj svoje pacienty. Kde se dokonce vytvářel narrativ, že na jeho táborech, hnutí seberevolta, se Markus opakovaně snažil lidi nalákat do scientologické církve. A to nejhorší na tom je, že on nikomu neřekl, že se jedná o scientologii. Jedno z nejdůležitějších je pak vyjádření Lukáše Přibyla. To byl vlastně kdysi webdesigner seberevolty a zároveň kapitán seberevolty v Praze. V momentě, když vás zvu na něco, tak byste měli vědět, co je zatím a jaký je cíl vlastně celé té události. A pokud vás zve třeba i Revolta nebo Marek Kaleta na událost u ní na zahradě, což se stalo právě, pozve vás na trénink, na grilovačku a na motivační přednášku u ní na zahradě, tak byste měli vědět, že se vůbec nejedná v tom základu o tom, abyste si zatrénovali s Márou, nedej bože, abyste si s ním zagrilovali, bo to tam asi vůbec nešlo, ale jedná se o to, abyste se zúčastnili nějaký přednášky, za kterou zaplatíte, a sice ji bude přednášet Mára, ale budou tam přítomní
lidi z absolutního vedení scientologické společnosti v České a Slovenské republice. A když chvíli vydržíte, jako vydrželi někteří jiní, kteří tam zbyli na té přednášce asi před měsícem, tak zjistíte, že tam dokonce i pouštějí videa, které jsou čistě scientologické, dokonce ze scientologického kanálu na YouTube, a začne taková menší vymejvárna. Postupem času se na tohle tak nějak zapomnělo. Od té doby je ohledně scientologie celkem ticho. Za poslední roky se mně ani některým jiným lidem na internetu nepovedlo dohledat něco o tom, že by se scientologií skončil. Což mimochodem v některých případech je údajně fakt těžký se z tohohle společenství dostávat. A taky vzhledem k tomu, že se podle slov jeho kolegy Markus dostal na level clear, což je hodně vysoký level a zároveň byl za scientologií v Americe podle slov toho jeho kolegy, tak si myslím, že z takhle rozjetýho vlaku nejspíš jen těžko vystoupil. A co víc, i do dneška můžeme pozorovat, že se okolo scientologů motá. Mi přijde, že furt jako má tu scientologickou rétoriku ve svých názorech, takže nemyslím si, že s tím skončil, nic tomu nenapovídá. Jenom to, že to trošku umlčel veřejně, ale to je tak jako všechno. Jo, a já jako důrazně opakuju, já tímhle na Markuse nechci přímo jenom jako házet špínu, mě jde fakt jenom upozornit na to, že tohle je člověk, který ovlivňuje hrozně moc lidí, má prostě nějaký poradenský služby, což je přesně to, co scientologové dělají, a prostě má určitý vliv a je důležitý na tohle upozornit. Jo, a já jako třeba nemám odhad na to, jak moc tohle video vybouchne, jestli vůbec, jako jestli... Já jsem nikdy nedělal takhle reakci na nějakou známější osobnost, takže nevím, jak to algoritmicky bude fungovat, ale kdyby se to jako náhodou třeba dostalo k nějakým reakčním kanálům, tak by byl docela nerad, aby jako z toho udělali nějakou senzaci, nějakou nafouklou bublinu a vymýšleli, vole, že tenhle člověk je pomalu vrah, vole, koťátek, nebo já nevím. Že třeba já mám Markuse zažitýho pořád jako toho člověka, který prostě rapoval o posilování, protože na základce moji kamarádi dělali workouts, tak si pamatuju, že možná asi motivoval, já nevím, jo, jako, hele, já tomu nerozumím, já moc nechápu, jak jako posloucháš člověka, který říká, jo, to dokážeš, jsi silnej chlapák, vole, nevím co všechno, a nevím si představit, že mě by tohle zvedlo ze židle a donutilo mě to něco dělat, jo, já tomu nerozumím, na mě to jako nefunguje. Já když něco kurva chci udělat, mám nějaký sen a cíl, vole, tak to prostě píčo udělám. Já nevím, proč bych na to potřeboval 20 motivačních citátů, než by mě to donutilo stát ze židle. Já to nechápu, jako já rozumím inspiraci, rozumím praktickým radám, rozumím možná, že se namotivuješ nějakým osobním příběhem někoho jiného, ale fakt nechápu, jako, že tě namotivuje, jo, madře, fakře, vole, to dáš, prostě nevím. Já nevím, se mnou to prostě nic nedělá. Ne? Samozřejmě počítám s tím, že po tomhle videu po mně půjdou a kdybyste mě našli někde ležet v pytli v řece s nějakým závažím, tak asi je to kvůli tomuhle videu. A to je samozřejmě vtip, ale jako taky, když jsem koukal na lidi, kteří zkoumali scientologii v Česku, kterou já jsem tady chtěl i nechtěl rozebírat, no já jsem se na to nakonec vykašlal, protože to video by bylo chaotický, ale jako oni nemají moc rádi, když je někdo kritizuje, a vím, že se na to díváš, ať už nevím, Markus nebo někdo jiný z té scientologické církve. Já vím, že jsem vás teď asi nasral, ale hold život, věřte si každý, v co chcete, ale když jste do prdele součástí nějakého společenství, který má nemorální praktiky, tak se třeba, já nevím, vole, segregujte, udějte si sektu nějakou prostě vlastní a buďte dobrý, jo, já jsem koukal třeba na ten rozhovor v DVTV nebo debatu s Jirkou Voráčkem, tuším, že se jmenuje, a on si hrozně stěžoval, že jsou kritizovaný a že lidi nemají rádi a že o nich mluví jako o nemorální sektě, ale tak nedivte se, když jste spojený s něčím, co prostě dělalo a dělá zvěrstva, jako to je... Jako, já se fakt v tomhle videu snažil být hodnej. Prostě nebuďte hovada. No. Odkazy na můj merch
jsou v popisku videa, odkazy na lístky na Creepycon jsou v popisku videa a čau, mějte se hezky, bizory.